Takže čo sú na Hacker One, no a ja vás vidím toho ďalšieho gameplay, na pozadí proste máte nejaké asi akožto dobré gameplay, co ja viem, asi možná tam bude Black Ops Lurka, nech som si úplne istý. Každopádne o gameplay na pozadí tu vôbec, ale sakra vôbec nejde, jde o téma. A to téma zní, že ja sa tady v tom videu sa vám budu bavit o tom, jak som vlastne začínal točiť videa na YouTube, celá tak nejak moje historie autora, točení videí na YouTube a tak dále. Píše sa rok 2011 a ja akožto spoustu dalších lidí som zrovna našel český formát Let's Playu. Môj první YouTube channel, ktorý som začal odebírat takovýto český let's play, v uvozovkách let's play, byl Sofie.cz, kde mě naprosto uchvátil starý video komentář k hře DC Universe Online. Druhý kanál byl Flygun.cz s jeho let's play sérií na Batman Arkham City. No a další byl třetí kanál, takový hodně mikro kanál, který měl v té době asi 30-40 odběrů, právě taky na hru Batman Arkham City. No a v té době mi přišlo jako strašně fajn a super nápad napsat právě tomu nejmenšímu kanálu, jestli s tím nemůžu něco natočit. Asi si to dokážete představit. Člověk, který v podstatě nemá ani svůj kanál, neví, jak se renderuje videa, neví, jak má natáčet, neví o tom v podstatě vůbec nic. A napíše kanál, jestli náhodou s ním nechtějí něco natočit nebo jestli se nemůže k ním přidat. Asi si dokážete představit, že normální lidi by odmítli hned první polovině sekundy. Naštěstí se mě v té době ujal Joker Clown. Joker si možná někdo z vás může pamatovat z dob, kdy jsem začínal právě točit Call of Duty. Joker mě opravdu naučil všechny základy, co se týče Vegasu, jak prostě zpracovat video, audio, jak renderovat, v jakém formátu a tak dále. Prostě základy Sony Vegasu. OK, takže jsem se naučil s Vegasem. A co dál? OK, takže jsem začal točit videa. A začal jsem točit videa tím způsobem, že jsem natáčel Prince of Persia na 18 FPS a to jsem potom uploadnul na YouTube. Takhle já jsem v podstatě začínal. A ne, že bych prostě točil každý den, takže bych si nějak procvičoval ten komentář, to ne. Já jsem natáčel video spíš tak jednou za měsíc. Neříkejte, jestli to podobá dnešnímu uploadovacímu plánu, jinak vás rozjebu všechny. Prostě tenkrát jsem takhle natáčel asi 7-8 měsíců, každý měsíc jedno video. Takže si asi dokážete představit, že ty videa nebyly úplně tak úžasné, jako jsou právě dneska. To pochopitelně berte s nadsázkou. Takže po nějakých těch 8 až 7 měsících, nevím úplně přesně, to je finále jedno, jsem si založil svůj vlastní kanál, kde jsem vlastně chtěl točit videa ve 30 FPS a ne v 18 a chtěl jsem točit videa, které mě víc baví a které prostě budou zábavný a budou super a bude to všechno fajn. Nakonec jsem teda točil Counter-Strike Global Offensive, Call of Duty MV2, jedničky, trojky, pětky, šestky, prostě Call of Duty a ten kanál se tak nějak rozvíjel. Během prvního týdne jsem nabral 100 odběrů díky Mikeovou reklamě, protože jsem byl zároveň v ROMS. No a potom týdnu a půl, po týdnu a něco jsem byl z ROMS vyhoštěn, můj kanál byl vyhejtován samotným Mikem.cz, takže jsem tak nějak netočil 4 měsíce. No a potom jsem si vlastně založil kanál HackerOne. HackerOne z toho důvodu, že jsem se potřeboval přejmenovat, protože kdybych si založil zase kanál pod jménem Castiel něco, tak tam byla ta šance, že lidi mě najdou a asi budou dislikovat videa. Prostě jsem to tak nějak chtěl nechat za sebou a založil jsem si kanál HackerOne. A tím impulzem založit si zase nový kanál bylo to, že jsem konečně mohl natáčet videa z Xboxu. No ne tak úplně, protože Black Ops 2 měla tu speciální možnost, že vaše dvouminutový, bohužel dvouminutový klipy zároveň můžete uploadovat na YouTube. Takže já jsem vlastně dělal to, že třeba 10-minutový gameplay jsem si rozkouskoval takhle na ty dvouminutový klipy a uploadnul jsem to na YouTube. YouTube jsem to stáhnul, dal jsem to do Vegasu, tam jsem to spojil, zase jsem to vyrendroval a potom jsem si to pustil ve Windows Media Playeru, zapnul si F9 v Minecraft menu, protože takhle já jsem tenkrát natáčel svůj mikrofon, prostě zvuk mikrofonu, jsem si zapnul Minecraft, zapnul jsem Fraps, dal jsem F9 a takhle já jsem prostě natáčel svůj hlas. Pak jsem to ve finále všechno spojil do Vegasu, přidal hudbu, když tak nějaký ty ostatní kraviny a uploadnul na YouTube. Takže tenkrát mi zabralo jedno video 7 až 8 hodin, jak kdy záleželo na délce videa. No a když to srovnám s dneškem, dneska dělám jedno video 2 hodiny. Od začátku komentování až po uploadování 2 hodiny. To je 4x méně sakra. Ale dělal jsem to kvůli tomu, abych si splnil svůj sen. A ten sen byl, že jsem chtěl točit videa pro lidi, aby to lidi bavilo, aby se na mě rádi dívali, aby se těšili na nový video a abych měl prostě svoji komunitu, která ráda uvidí moje nový video. Tímhle tím videem zároveň chci říct, že pokud jste lidi začínali tak jako já v 18 FPSkách nebo zrovna začínáte, lidi nezoufejte. Pokud se opravdu budete snažit ty videa mít co nejlepší, vymáčknout ze sebe co nejvíc v tom videu a budete uploadovat pravidelně, nejlépe, úplně nejlepší jen uploadovat video každý den, tak ono to přijde. Vy se v tom budete postupně zlepšovat, ty lidi k vám přijdou a to, že vy budete mít větší YouTube channel, ono to přijde. Ale musíte na sobě pracovat, musíte se chtít zlepšovat a musíte prostě se snažit ty videa mít co nejlepší tu danou chvíli, co vy zrovna zvládnete. Neříkám, že to přijde po týdnu, po měsíci, po roce, ale ono to přijde. Když na sobě budete pracovat a budete mít pravidelný upload, tak to časem přijde. A tohle je vlastně zároveň klíč k tomu, abyste měli úspěšný kanál na YouTube. Ono je to ve finále jako hrozně lehký, jen to chce prostě vydržet a točit videa pravidelně.
Takže teraz tak nejak všechno pro tady to video, ja doufám, že sa vám tak nejak líbilo, pokud ano, tak dejte like a tak dále, popisku ešte tak máte Facebook, kde si nezapomeňte přidat a tak dále. Takže si mějte hezky, užijte si hlavně zbytek dne a zatím čus.